hráli jsme strašně špatně, jsme hráli potom od odstavu 4, jak jsme stali na 4-1 zbytečně před koncem té třetiny, tak už jsme hráli strašně pasivně, vůbec jsme nehráli chytře a oni samozřejmě do toho dali všechno, což jako asi v zápase číslo 7 je normální, ale ten výkon od nás nebyl bohu jaký od toho prvního gólu. Tak radost, samozřejmě radost, jsem rád, že to vyšlo, tady ta sezona byla taková, jaká byla, cíl byl jasný, nebylo to jednoduchý, těžko víc tomu říct, jsme rádi, že je to všechno za náma, že jsme to zvládli a že příští rok už snad bude zase normální pro všechny a že těch fanoušků bude více jak 250. My pohrát dva zápasy doma, to jsme asi nečekali, ani v tom nejhorším scénáři, ale stalo se a já bych chtěli hlavu vyzvihnout v té sérii, hrála opravdu skvěle a bojovala a bylo vidět, že za účou ty hráči jdou, že plnějí ty pokyny a že bojou, chytají ty střely a mají vynikajícího golmana, ale a zároveň bych jim chtěl poděkovat, protože po tom druhém zápase, kdy tady vyhráli, tak vlastně tam už slavili, odkládali rekonstrukci stadionu, postup do extraligy a myslím, že nás to trošku vnitřně nabudilo, ten mančav, že to prostě nejde takhle a ten třetí zápas jsme parádně zvládli, vrátili jsme se do série. No a potom zase tam už jsme čekali, že zvládneme i ten pátý doma, ale nebo ten zápas a taky jsme ho nezvládli a pak zase tam prohlašovali něco o charakteru, myslím, že Peky tam něco říkal, že mají lepší charakter a takže nás to taky, myslím, nabudilo a ukázali jsme, že ten charakter jsme měli přece jenom velký a zaplať pánbu za to. Uvidíme, co Jarda vymyslí a doufáme, že příští rok v té extralize to Kladno se udrží a budeme tam hrát nějakou důstojnou roli. Tak já se cítím dobře zdravotně a nemám žádný problém, hokej mě baví, takže je to vyloženě jenom o tom, jestli a bude ta motivace samozřejmě, která je a chuť do toho a bude vydržet to zdraví přes léto, nestane se nic co by to narušilo a já samozřejmě chci hrát dál. Tak Kladno ten rok hrálo dobře, já myslím, že ten sestup si nezasloužilo, ale prostě ta krize, která na ně sedla potom ke konci té sezóny, byla až moc velká. A stačilo vyhrát jeden zápas z té série pro her, který měli a nesestoupili by. A plus ten covid do toho, což byla obrovská smůla, ale tak stalo se a teď prostě je to zpátky, takže poučení pro všechny v tom klubu, aby se nějakým způsobem povedlo tu extraligu stabilizovat na tom Kladně a zrekonstruovat tady ten zimák a hrát důstojnou roli v těch extralize. To je playoff a to je si myslím, že je úplně normální a kor v takovémhle playoff, tohle byla ukázka, jak vlastně vypadá playoff, přelejvalo se to z jedné strany na druhou, takže i maličkosti rozhodujou a já jsem rád, že ty maličkosti rozhodly víceméně pro nás. Já budu mluvit za sebe, za Jardu asi to zbytečný, ale hokej mě baví, drží mě zdravý, dokud budu cítit, že mě to baví, že mám motivaci, že je o mě zájem, že jsem něčem platnej, tak samozřejmě chci hrát, ale prostě člověk má už taky ty priority daný a uvidíme, jak to bude všechno vypadat, ale teď určitě chci hrát a těším se na další sezónu a doufám, že s fanouškama pochopí. Bylo to samozřejmě těžký a bylo to těžký pro všechny hráče, ale samozřejmě když se vrátíš a jsi zvyklý hrát před 20 000 divákama a pak hraješ před prázdnýma tribunama, je to samozřejmě smutný. Na druhou stranu můžeme být rádi, že jsme to odehráli tu sezónu, nikdo ani nečekal, že to odehrajeme, takže zaplať pánbůh za to, že je konec, jaký je a ať už je září a boří, nebo kdy to začne a jdem dál. No, tak možná, spíš možná, těch zápasů bylo 50, takže to zase není žádná velká nálož, bylo tam spousta tréninků, spíš je to náročný psychicky, hodně tréninků do toho, takže nehraješ tolik zápasů, nejsi v tempu a jsi celý život hrát 90 zápasů a pak hraješ 50 a pořád čekáš na zápas, tak je to těžká sezóna bez těch fanoušků. Jak říkám, já jsem rád, že to je, kde to je, teď si odpočinou psychicky a samozřejmě fyzicky potrénovat, ať sezóna za něco stojí příští rok. To už si nepamatuju, já vím, že teď jsem na to koukal, že nějaký tři zápasy jsme vyhráli, pro mě to jsou asi největší vzpomínky na playoff v Montrealu, kdy jsme vyhráli 7 zápasy ve Washingtonu a v Pittsburghu proti Ovečkinovi s Crosbym a jedna série proti Bostonu, co si pamatuju, nevím ještě, jestli tam byly nějaký, vím, že jsme jednu prohráli, možná ne, nepamatuju si to všechno, takže určitě nějaký zkušenost s těma zápasama 7 jsou a člověk to využije v těch
těch detailech a v tom, že prostě je potřeba držet ty emoce pod kontrolou a vědět, že rozhoduje každý malý detail. Kluci hráli skvěle, spousta z nich pod Jekcem, Pytlák hrál půlku playoff pod Jekcem a Sege srdcař, obrovský, těžký proti němu hrát a Zacharčuk hrál výborně v playoff, další hráči hráli skvěle, Áda Kubík, výborná série proti Hlavě, já nechci, ale všichni hráli fakt dobře, protože bez toho bychom nepostoupili, všechny ty rozhodující zápasy, které jsme teď vyhráli na konci, tak dávali kluci ze čtvrtý liny, ze třetí, ze druhý, my jsme se prosadili v podstatě jenom dvou přesilovkách, takže ta síla se ukázala v této sérii, což je skvělé.